Ahoj, jsem Přemek Švarc a vítám vás u druhého dílu druhé série. A jak jsem vám minule slíbil, dnes budeme testovat boty Kalenji Kipru Long Distance. Obecný dojem z boty? Mě to hrozně rozesmálo, ta charakteristika výrobce, protože výrobce nám udává 10 až 12 km hodině rychlost 2x až 6x týdně pro chodidlo neutrální, supinační i pronační. Tak takhle univerzální botu jsem ještě neviděl a hlavně zajímalo by mě, kdo z nás všech umí hodnotnout rychlost 10 až 12 km hodině a hlavně se z ní neodchýlí. Bota na mě působí poměrně robustně a těžce a barevné kombinace, které si můžete vybrat, jsou všechny takto křiklavé, takže pokud máte rádi barvičky, pojďte do toho. A jaký byl pocit boty při testování? Začneme s svrškem. Svršek méně dýchatelný, opravdu málo prodyšný. Takže noha se mi v tom potila i tady v tom jarním podnebí, kdy máme venku 6-8 stupňů, což je opravdu špatně, protože když se vám zapotí bota, zapotí se vám noha a ponožka, tak budete mít otlačený na puchýře. Co dál? Můžu pochválit boční tuhost a vedení nohy, kdy systém ArcStab a K-Only fungují poměrně dobře. Co ovšem nefunguje, je utahování tkaníček. I když si je hodně utáhnete, tak vám to nohu ve střední části moc neobepne, takže kdo máte širší chodidla, tak tam ano, pro mě s úzkým nártem nic moc. Pocit z mezipodešve? Mezipodešev opravdu dobré tlumení v patní části, kde je poměrně hodně materiálu, je tam ta technologie K-Ring, ale v přední části, i na to, že ta bota je takto těžká a robustní, toho tlumení bylo opravdu málo. Já mám přes 65 kg a stejně jsem cítil na asfaltu, že ta bota není odpružená. Kde je ovšem více tlumení v přední části oproti jiné straně, je pod palcem nohy. Pod palcem nohy vám to připadá, že vám to úplně vyklání tu nohu. Takže pro lidi, kteří mají supinační běh, to opravdu hodně nedoporučuji, protože se můžete zranit. A poslední, co je na botě důležité, je její podrážka. Poměrně tvrdá guma, která klouzala na mokrých kostkách. Měl jsem to štěstí, že pršelo, což ne je vždycky příjemný, ale na testování je to opravdu dobrý a na dlažbě ta bota klouzala. Váha udávaná výrobcem? 330 gramů. My jsme zvážili 316, takže se nám opět potvrdilo, že boty jsou lehčí. Udávají to skoro všichni výrobci, já nevím proč, ale je to trendy, takže buďme trendy. A cena? 2000 korun a koruna vám zbyde. Dneska máme i ideální možnost zjistit, co nám říká výrobce o botě, protože zde máme krásné řezy technologií. Takže bota Kalenji Kiprun Long Distance. Měla by mít tlumení v patní části technologii K-Ring, což je dle mého jedna z nejdůležitějších věcí pro běžce, zdali bota je dobře odtlumená nebo nikoliv. A dále boční stabilní systém K-Only a Upstark. To, jak jsem zjistil už při běhu, ta bota byla bočně opravdu pevná, tuhá, na mou váhu možná až moc. A co jsme řezem zjistili? Hlavní byla technologie K-Ring. A když se podíváme, tak v patní části je opravdu nejenom na obrázku, ale i v reálném životě. Dále jsme zjistili poměrně kvalitní švy. Jsou stejnoměrný po celé části až do konce, takže bota by mohla vydržet poměrně i v téhle části. Co se mi ovšem nelíbí a co jsem měl ten špatný pocit, je ta síťovina. Jak jsem o síťovině mluvil, že je neprodyšná a potivá, tak když se podíváme, tak ta síťovina je opravdu hodně jemně tkaná, takže ten vzduch nemá kudy utíkat. Bohužel to je jediné doporučení, co k té botě můžu říct, pomalý dlouhý běhy, protože ta bota nemá skoro žádnou výhodu a já bych si za tu cenu určitě nekoupil, protože bota není na běhání, je to taková těžká Kanada. Takže se jí z mýho náhledu určitě vyhněte. Díky tomu je to hodnocení 30% a víc bych jí nedal. Takže dnešní den jsme spíše než strávili, protrpěli s botou Kalenji Kipru Long Distance. A co bude příště? Příště je jedna z nejoblíbenějších bot od Nikeho, Pegasus 33. Tak se těšte, jak dopadne. A líbil se vám dnešní díl? Pokud ano, tak ho lajkujte, nebo si ho i nazdílejte. A hlavně, jestli máte nějaké jiné zkušenosti s botou Kalenji nebo jakékoliv, tak pište dolů a já budu zvědavý, jak se bota líbí vám. V Decathlonu pracujeme na snižování cen již při navrhování výrobků. U tohoto batohu se zrodil skvělý nápad sešít díly jedním švem. Batoh jsme pak testovali v reálných podmínkách v horském prostředí. Lámali jsme si hlavu, jak vytvořit kapsu, až Sofie řekla. A co vytvořit kapsu tak, že složíme látku? Báječný nápad. Snížíme tak cenu a navíc vám poskytneme 10letou záruku. V tom tkví tajemství nízkých cen Decathlonu. Decathlon. Děláme sport dostupnější.